Ahojky, já jsem vítám dalšího videa. Dneska tu mají dokonce 3 hosty. Andres, Matěj, jinak Arej Kikon, a.k.a. a Domič. By the way, budu nahoře. A budou to vtipy. Jo, vtipy, a když tak mi do komentářů napište další vtipy, které bych měl ve videu říct. Tak fajn, začneme od jedničky, máme tu vtipy, jo, už. Tak jo. Jo, jinak by the way, můj kanál s Matějem budete mít v popisku, protože nikdo jiný tady kanál nemá, kromě tady Melouna. Jo. No, to jsem natáčel, když jsem viděla. Dobrý den. Pepíček jezdí na kole a říká: mami, já jezdím bez rukou. O 5 minut později: mami, já jezdím bez zubů. Víte, co je sněhulák? Veřejná osoba, co umí včas odejít. Pečelka říká, Dom jako první odpoví na otázku, může jít domů za maminkou. Pepíček vyhodí okna jablko. Pečelka se zeptá, kdo to byl? Pepíček, já, nashledanou. 4 tečka. Pepíček jde dnes do obchodu a ptá se prodavačky: máte něco za 1 korunu? Otazník. Ano, 2 hodiny školy. No, chudák Pepíček. To bych nechtěl. Andres. Takže já, manželka říká manželovi: dnes můžeme zpívat celou noc. Manžel: ano. Manželka: ano, alespoň se ani jednou nenapiješ. Teď nepřečtení, jo. Jo, to jsem psal já. Chlapeček přijde z táboru a má na krku medaili za tancování. Maminka říká: ty umíš tancovat? To jsem nevěděl. Chlapec říká a klepe se přitom, jak, já nevím, klepe se přitom a říká: já si šel jenom pro čaj. Tak fajn. Bylo by to vše, kluci? Jo. Chcete ještě co říct? Jo. Já nic. Já jo, ale tamhle Martin na stromě v pozadí byl. To je takový mentál. Mluvil nám do toho. To byl takový mentál, když Pak ještě tady Brouk leze po našem Vtipu. vole, nejde to ani sundat. Pošlapej si A ještě Dominik je mentálně. Jo, je to trochu mentálně zaostalý, jo, kdybyste se ptali. Ne, je mentálně zasírovaný. Tak fajn, to by bylo vše. Napište mi do komentářů nějaký hezký komentář, nějaký vtipy, které bych měl tady říct. A čau! Nezapomeňte dát like a mě odebírejte a Matěj taky. Čau, hashtag reklama.